Vítejte u dnešního videa. Život v Evropě může být někdy tak trochu omezující. Sice máme svobodu žít a být šťastní, ale jen v rozumných mezích. Pokud by vaše štěstí vyžadovalo, abyste si například zajeli tankem na nákup nebo chodili na zí po městě, poměrně rychle byste narazili na problém. Naštěstí je ale na světě 196 zemí, které mají své vlastní hodnoty a soubory zákonů. A ať už chcete provádět téměř cokoliv, určitě se najde země, kde je to plně legální. Pojďme se tedy podívat na 5 věcí, které můžete v určitých státech vykonávat, aniž by vám za to hrozila pokuta či vězení. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Nudismus. Nudismus má ve Španělsku dlouhou tradici a pokud jste příznivci této filozofie, je zde zcela legální již od roku 1988. S trochou nadsázky by se dalo říci, že se tam můžete procházet nazí nejenom na plážích, ale kdekoliv vás jen napadne. A to aniž by vás někdo pokutoval. Proto na veřejných plážích, které přitom nejsou označeny jako nudistické, lze poměrně často narazit na nahé lidi. A sjíždí se sem nudisté z celého světa. Je potřeba však mít na paměti, že některá španělská města, jako například Barcelona a Valladolid, přijala opatření, která nutí potenciální naháče se obléknout. V případě producírování se po městě na Adama nebo jen v plavkách, můžete být dokonce pokutováni. Tak je potřeba být přeci jen trochu obezřetný. Čtvrté místo. Užívání drog. Od 1. července roku 2001 začal v celém Portugalsku platit zákon, který dekriminalizuje všechny drogy, a to včetně marihuany, kokainu a dalších. Slovo dekriminalizace však není totožné s významem slova legalizace, takže držení drog a jejich užívání pro osobní potřebu je stále nezákonné, ale porušení těchto zákazů se považuje za přestupek, nikoli za trestný čin. Pokud vás tedy policista načápe, jak v parku kouříte trávu, může vás poslat pouze před takzvanou komisi proti drogové závislosti. Odtud jsou drogově závislí jedinci posíláni na léčení a pokud se před komisí objeví do půl roku znovu, až teprve pak mohou dostat peněžní pokutu. Před dekriminalizací mělo Portugalsko velký problém s tvrdými drogami. Každý z tý člověk byl závislý na heroinu. Jak ale nynější data ukazují, během 4 let po dekriminalizaci drog klesl počet úmrtí způsobených drogami téměř o 90% a prudce se snížil i výskyt HIV v zemi. Třetí místo. Svatba. Pokud jste se někdy účastnili indické svatby, možná jste zjistili, že volba životního partnera nezávisela na preferencích ženicha a nevěsty, ale byla domluvená jejich rodiči. Ano, v Indii téměř každá svatba je dojednaná. Je to tradice a rodiče se zkrátka jen snaží zajistit svým dětem dobrou budoucnost. A tak volí partnera oni. No jo, ale mám tu ještě jeden zádrhel. V Indii se můžete legálně oženit s jakýmkoliv zvířetem a je jedno, jestli je to králík, pes nebo kočka. Pokud tedy vaše rodiče k volbě partnera přistoupí nezodpovědně, může se klidně stát, že budete u oltáře stát třeba se psem, kterého si musíte vzít za manžela. Ostatně stalo se tak 18-leté dívce jménem Mangli Munda, žijící v malé vesnici v indické oblasti Jharkhand, na severovýchodě země. Stařešina vesnice rodině oznámil, že dívka je prokletá a pokud si nevezme za muže zatoulaného psa, nikdy se smůly nezbaví. A tak otec rodiny našel zatoulaného psa a vystrojil své dceři svatbu. Druhé místo. Prodej ledviny. Téměř v celém světě je prodej lidských orgánů zakázán, ale například v takovém Iránu existuje zcela legální trh. Lidé po městech tak vyvěšují plakáty s inzerátem, že mají například ledvinu na prodej. Obvykle napíší svou krevní skupinu a telefonní číslo a čekají, že se jim někdo ozve. Některé plakáty jsou opatřeny jasnými pozornost přitahujícími barvami, nebo se chlubí výsledky testů, které dokazují, že jejich ledvina je v naprosto výborném stavu. Odběr a transplantace párových a regenerujících orgánů od žijících dárců však naráží na jisté etické problémy a tato praxe je rozhodně kontroverzní.
Nicméně díky regulované a legitimní podpoře dárcovství došlo v Iránu k výraznému snížení čekací doby na transplantaci a tím pádem větší šanci, že se pro pacienta najde rychle vhodný dárce. První místo – tank na silnici. Představte si, že jste vášnivým sběratelem vojenské techniky a pořídíte si tank. Pochopitelně k vlastnění bojového vozidla potřebujete splnit určité podmínky, musíte ho registrovat a v případě, že je vybaveno zbraněmi, musíte je nechat nevratně znehodnotit, na což dohlíží policie České republiky. Když si vším tím projdete, v zápětí ale narazíte na problém, že s tankem nelze legálně jezdit po silnici. Pouze po soukromém pozemku a k tomu vyhrazených cestách. Ovšem, kde s tankem po silnici můžete jezdit, je Anglie a pár míst ve Spojených státech amerických. Tank zde tak můžete na úřadě přihlásit, jako když jdete přihlásit auto, a můžete s ním vesele jezdit, kam vás jen napadne. Třeba na nákup nebo vyzvednout děti ze školy. Musíte sice nechat odborně znehodnotit zbraně a nechat si na pásy namontovat gumové kryty, abyste nepoškodili povrch vozovky, ale pokud tohle podstoupíte, můžete si s tankem vesele jezdit. Jeden muž dokonce zřídil tankovou limuzínu, která vyzvedává zákazníky a odváží je, kam chtějí. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.